To je nějaký prolog. Máme to zdravíceno. Pojďte mi dva vás zpočetí se. Jo, už nás věš. Jak on čas se upraví? Není Vojto, kráč těli tajemství, aby se vyzvedli. No, vidíš? Jste to. Jo. Dáme. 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 Jaj, pošle. Ještě dáme jednu. Co ty pil? Musíme si je natočit. Nepil. Fotky, ne? Kamera. A chytra není do práce. Ty prášky. A já? To není dobré, že to je droga. Co já? Tu tam tak nejdiško, protože ale to je dobré, to je droga. Ne, dušám, říkám to dobré. Co to je jedno? Máš? Pivo, to.